Dobrý den, dámy a pánové, neboli lidičky. A tohle je mé první české video o tom, jak hraju standoff. Pokud budete chtít více takových videí, řekněte v komentářích standoff 2. A pokud bude zvuk trochu horší, tak to se vám omlouvám, nemám tak dobré zařízení pro to. A dneska budeme hrát s mým bráchou standoff 2 a budeme hrát teda Bomb Defuse, jako normální Counter-Strike, akorát je standoff 2. Takže můj brácha vám chce říct ahoj. No tak nic. Ale budeme hrát s mým bráchou. Teď ho budu invitovat. Chceš říct ahoj lidem? Čus lidi. To je můj brácha, on je trochu stydlivý. Je to můj mladší brácha. Má taky svůj YouTube kanál a můžete dát na něm odběr a like, protože hodně chce odběry. A má taky pár zábavných videí a jeho kanál se jmenuje Narioze, jako má tady v této hře. Narioze. Tak tam má i na konci 6, 7, 8, 9. Můžete dát odběr a pustme se do toho. Takže dáváme play. Můžete vidět, tak jsme párkrát hráli standoff. A hra. Máme counter-terroristy, jo? Se hra. Tak. Se připravit. Půjdeme na Ačko, pojď. Okay. Lagi. Bacha, Bčko. Musíme Bčko, zpátky Bčko. Tam byl, bacha. Bacha. Záda. Už! Lagi. My jsme neměli tolik lagů, tak bychom to hledali. Pojď. A. No. Pušnem Ačko.
Jaj, flashbang. Bacha, bacha, bacha. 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 Flash. Další flash. Dostal ode Dostal, pojď. Já. Dobrý, kámo. Lágy, jak něco. Už plantuje bomba. Ty musí jenom přežít. No, Tyjo, to jsme dostali zase. máš hezký skin. Ten neumí střílet. To je dobrý. Dobrý. Tím to vypadá, že oni jsou boti. Dostal ránu do headu. Ten nedokáže najít bombu. Tak to vyhrám. Pojď. Bůchej. Borec neumí podívat na mapu. Bravo. Let's go. My jsme teroristy. To je jasný. Pokud budete mít rady pro standoff 2, jak se zlepšit, tak nám řekněte v komentářích. Hodně by nám to pomohlo. Flash. Já dostal. To. Tam. Hodím mu tam granáty. Tam on je na béčku. Jo, hoří. Tam byl zde. Let's go. Asi baruje se můj brigádě. Nejradši bych dostal skin na AKčko, ale nikdy se mi to nepovede. A mimochodem na mém kanálu mám pár videí o tom, jak unboxu Já už mám. krejty, takže Já mám. hlavně si ber AK, to je to nejlepší, nemůžeš si brát takový zbraň, to musíš nahrát. Bacha, týpek. Musíš říkat. Bacha, jde zatím, za rohem. Dal jsem ho. Bacha, je tam další. A ze zádu? Dostal jsem. Jak ze zádu jako? To nebyl ze zádu. Jdu na bombu. Koukám. Kam to jen nabombíme? A bomba. Алло, пошел. Tak, ten dostal. Dobrý, dost. Už máš 4 viny, my máme 2 ještě. Ještě potřebujeme 6, oni 4, to je hrozný. Co dělají? To jsou blbci. Lagy. No, on si s tom chcípl, no. No, vole, nebyli. Hajzlík. Paznecht jeden. Smoke. Jdeme A. Týpek. On má bombu. Jsem neměl brát ten granátem, to je Tak to hrozný. jsem Vždycky miskliknu. On má bombu tam. Nechci víc. To jsem byl já, kámo. Bacha, máš ho tam v rohu. Už není. Už je mrtvej. Mám tu bombu, per bombu. Záda.
Kámo, vem bombu. Ber bombu. Týpek musí. No, tak ten je mrtvý. A půjdu ještě Týpek je mrtvý. Ne, je gold tier. Gold tier. Kdyby to mohl dát. Jsem dostal. Záda mu šlo. Týpek. Ejska, ty krása. Saver. Kámo, Mega dobrý. mám AKčko. Pojďte. Jo. B, pojďte. Takhle tudy. Budu všichni na tom páč. Ty běž se. Jo, aspoň nikdo to nepo. Kámo, to je hrozný, on mi vždycky dá takovýhle rány, viď. My už máme 4. Už jsme to dorovnali. Dobrý. Speru AK. Jestli chcete, pokud chcete víc takových videí o standardu, tak běžit nám třeba, nevím, 5 lajků, tak dáme druhý díl standard. Tady. Krásu, záda. Ne, záda nejde. Tam hodí, tam babi. Bore, reálně všichni jdou do mě. Bore se nechránil. Já můžu se koukat, já jsem na bombu. Já chci bombu mít. Jo. Lidičky, jestli chcete jiný videa o jiných hrách, tak můžeme Roblox. A nebo, nevím, pokud vás to baví. Nebo Delta Force, což mi to nebude. Co nebudu zahrát. Mě taky dostal. Ten dostal. Měl tam hodit ten granát, to nevím. Měl tady. Dívám se na staty. Kočiš Mám 4 killy, kámo, to je dobrý, no. Půjdu brokou, Deagle. Tam půjdu na blízko. Jsem měl vzít ten. Spásne. To, co tam v unboxingu. Jak? Přesnej, hacker! No se to laguje hrozně. I po mě dal, ale Potřeba by přesnej. si koukal na mě, potřeba by si koukal na mě. Koukám. Dobrý, dostanu záda. No, přesnej. Reálně borec si přebíjí a stejně mě zabijovat. Ale To jsou lagy. Doufám, že příští video bude teda dobrý, no. víc bez lagů, protože jako tady si lagy, to je hrozné. Běž pro tu pompu do dole.
Nemůže jít pro tu bombu, víš proč? Protože by se odhalil. Kde je? Boris mu dal přezajít dobrý ace zase. Dobrý. No, ale přezvat nemůžeš. Kámo. Já jsem na blízko s novým skinem. Ty jdeš kudy? Já se tam kudy. Bacha, ať nedostanu zde. Já ho hlídám bombu, já chci bombu. Budu hlídat záda. A mám na tomhle skin dobrý. Bacha, bacha! Zbraná. Musím dát. Dobrý, já jsem dostal hroznou. Jsem neměl vykukovat. No dobrá hra, kámo, vyhrám to. Ale on dal double. Vyhráváme ale. No, tak pojďme se koupím toho. FNFL. Mimochodem jsem měla toho lepší skin, ale na čas, takže... Já jenom dvě viny. Jdeš se tam tudy? Jdu zase na A. Já mám bombu. Jo, chci. Kde? Mám víc slyšet. Šíš. No. Bečko. Skrč se. Slyšet. Hlídej záda. Hlídej záda. Otočí se, dostane ráno. Tak to byla nejlepší scéna. Ne, do prči, tam byl další. Ale týpek z Ahoj! To byl teda dobrý klip, hej. To můžu dát do nejlepších klipů, hej. Barva se ty dvě uzly. Nejlepší klipy. Hlídej záda. Ahoj. Jdeme na B. Jdete na B, jo. Já vám tu pomoct. Ale Boris by potřeboval pomoct, protože tam jde sám. Nečko. Bacha, ať nechcíš. Borec. Dobrý, on mě dal taky s těma dvouma, ale já mu dám víc. Si pomoct. Dobrý, yes. Mám skills. Mě to zabilo. Ne, to se nestane. Dobrý, kámo. Ne, kámo, já taky jsem nevěděl. Nejnovější skin. Mám minigany. Jsem dostal za dobrou hru, takže... Jdu na B. Od borce jsem dostal takový skin. Zafra. Já taky. Bacha. Dám flaše. Bacha, flaše. Bomba. A hlídejte mě, já potřebuji se mít. Já minigany. Jo, jde tam. Dobré!
Sice jsem třetí, ale dobrý. Filipe, hej, chci se trochu zlepšit. Tě budu trénovat. V tréninku. Dobrý, já nic nedostal. Dobrý. 10 coinů, to je dobrý. Tak. Takže toto bude asi všechno pro naše video. By to bylo dlouhý, třeba hodinu, což nechcem. A doufám, že se vám tohle líbilo. Zatím čus. Uvidíme se v novém videu. Hlavně nezapomeňte dát odběr a like. A uvidíme se v dalším videu. A nezapomeňte na Riozej 6789. Zatím čus.